Než začneme, mám malou prosbu. Snažím se dosáhnout hranice 1000 odběratelů, je to pro mě velmi důležité číslo. Prosím, klikněte na tlačítko odebírat, subscribe. Je to jen malé kliknutí, ale pro mě je to obrovská motivace pokračovat ve vytváření dalších videí. Moc vám všem děkuji. Sarah Mitchell stála před obchodem s potravinami rodiny Brennanových, s ledově zmrzlou rukou své dcery v dlani a věděla, že přes zamlžené okno se dveře neotevřou. Majitelova žena je spatřila a záměrně se odvrátila, mizíc ve stínech pytlů s moukou a konzervovaného zboží. 4 mince ležely v Sarahině dlani, přesně na týdenní nákup květin. Emma se vedle ní třásla zimou. 5 let a věřila, že její matka dokáže opravit všechno. Ale Sarah nedokázala opravit odsouzení města. Přesto zaklepala. 1, 2krát. Dveře se pootevřely. Vašeho druhu neobsluhujeme, řekla žena, každé slovo ostré jako únorový vítr. Rozkaz pastora. Chápete? Emma zmateně vzhlédla. Mami. Sarah neměla odpověď, která by něco nezlomila v srdci její dcery. Otočila se a kráčela po hlavní ulici se zdviženou hlavou a umírající nadějí. Ženy z města odtahovaly své děti do domů, když procházely kolem. Jeden muž plivl poblíž Sarahiných nohou, skoro netrefil její sukni. Byly to Redemption Springs, teritorium Wyoming, rok 1887, místo, které věřilo v druhou šanci pro všechny kromě svobodných matek. Emma zakopla v zamrzlé kaluži. Její tichý vzlik bolesti se ozval v chladném vzduchu. Nikdo se nepohnul, aby jí pomohl. Sarah se sehnula, aby ji zvedla, bláto prosakovalo do jejího opotřebovaného kabátu, když se objevila mozolnatá ruka. Opatrně, maličká, řekl hlas muže, kterého Sarah nikdy neviděla. Opotřebovaný obličej, prach z cest na jeho botách, oči, které viděly těžké věci. Pomohl Emmě vstát, pak bez očekávání smekl klobouk před Sarah. Jmenuji se Jacob Brennan. Paní, moje tábory mají horkou kávu, pokud dítě potřebuje zahřát. Sarahin instinkt křičel nebezpečí. Každý slib od cizích mužů ji zradil, ale Emmovy rty byly namodralé a město je právě prohlásilo za neviditelné. Jen teplo, řekla Sarah tiše. Nic víc. Jacob jednou kývl, chápal všechno, co neřekla. Nic víc. Následovali ho za hranice města. 3 postavy proti nekonečné šedé obloze. Za nimi zvonil kostelní zvon jako rozsudek. Před nimi blikal malý oheň, jediné teplo na kilometry daleko. Jacobův tábor byl jednoduchý. Umírající oheň, opotřebovaný spacák, brašny, které viděli tisíce cest. Nalil kávu z otlučené plechové konvice bez otázek a to ticho se zdálo štědřejší než charita. Emma se krčila u plamenů, ruce natažené. Sarah stála stranou, neschopná plně přijmout laskavost, kterou nemohla oplatit. Tvrdá daň ne pro parádu, řekl Jacob a nabídl jídlo. Ale zasytí. Emma jedla hladově. Sarah se zakusovala do svého, pozorovala tohoto cizince, který pomáhal bez požadavků. Opatrným rozhovorem se její příběh vynořil ve fragmentech. Cestující obchodník, který slíbil manželství a zmizel. Město, které ji tolerovalo, dokud nedávná kázání pastora nepřeměnila toleranci na exil. 3 dny do toho, než ji pronajímatel vystěhuje. Támhle je stará chata Petersonových, řekl Jacob a zíral do ohně. 5 mil na sever, 2 zimy prázdná, od té doby, co rodina zemřela. Má dobré základy, pokud snesete samotu, naděje zaplála v Sarahině hrudi, rychle udušená. Nemůžeme si dovolit pozemek. Je neobsazený. Právo prvního osadníka. Možná. Odmlčel se. Věděl jsem, že Petersonův chlapec mu dlužil z války. Emma se teď hřála. Podívala se na Jacoba s naprostou důvěrou. Zůstanete tu? Něco se Jacobovi myhlo na tváři. Stará bolest rychle skrytá. Ne, maličká. Pořád se pohybuj. Ale způsob, jakým to řekl, zněl jako rána, ne jako volba. Sarah se rozhodla, což se zdálo jako skok z útesu. Pokud nám pomůžete dostat se do chaty a zazimovat ji, budu vařit pořádná jídla, opravovat oblečení. Nechci charitu, ale umím pracovat. Jacob ji studoval. Viděl hrdost, která se neohnula, jen by se zlomila. Týden práce, férová výměna, pak jedu dál. Třásli si rukama jako obchodní partneři, pečetili dohodu. Emma se usmála, nerozumějíc křehkosti dospělých slibů. Začaly padat první sněhové vločky. Jacob zanesl oheň hlínou. Efektivní pohyby odhalovaly muže zvyklého odcházet. Ale když sbíral zásoby, Sarah si všimla, jak se dotýká medailonu u krku, krátce, nevědomky, těžkého vzpomínkami. Zachytil její pohled a odvrátil se. Přichází bouře, řekl. Měli bychom se pohnout. Stezka k chatě Petersonových se vinula borovým lesem, obílená. Jacob vedl vypůjčeného mula, nesl zásoby. Emma se na něm posadila, zabalená v jeho náhradním kabátě. Sarah šla vedle něj, držela jeho klidné tempo bez stížností, navzdory chladu, který pronikal jejími tenkými botami.
Emma zaplnila ticho otázkami o všem. Stromy, zvířata, proč je sníh bílý. Jacob trpělivě odpovídal na každou z nich. Jeho hlas byl jemnější, než Sarah očekávala od rukou zjizvených těžkým životem. Jste dobrý k dětem, řekla tiše. Bylo to jedno slovo nesoucí léta. Tábořili za soumraku u ohně. Zdi padaly v malých přírůstcích. Jacob nesouvisle mluvil o manželce a nemluvněti, které jim vzala cholera. Uběhlo 5 let. Byl 3 města daleko a prohrával jejich úspory v hazardu, honil se za bláhovým zlatem. Vrátil se domů ke hrobům a prázdnému domu, řekl a zíral do plamenů. Nikde jsem nezůstal od té doby. Zůstat znamená zklamat ty, kteří vám důvěřují. Sarah chápala ten druh útěku. Já jsem zůstala. Snažila jsem se patřit. Potrestali mě za to, že jsem milovala špatně. V jejím hlase nebyla sebelítost, jen fakt. Vzali mi všechno kromě mého jména. Pak mi vzali i to. Teď nejsem ničí dcera, ničí žena, jen ta žena. Vaše dcera vám říká mámo, řekl Jacob. To je jméno, na kterém záleží. Sarah se sevřelo hrdlo. Emma spala mezi nimi, malá a důvěřivá. Dorazili k chatě za úplné tmy, stín proti stínům. Střecha se prohýbala, ale zdi byly pevné. Uvnitř to páchlo opuštěností a myšmi, ale krb stále táhl, když Jacob zapálil podpal. Prohlédl si potřebnou práci. Nové šindele, opravy oken, čištění komína, víc než týden, mnohem víc. Sarah viděla jeho kalkulaci, propustila ho ze závazku. Už jste udělal dost, pane Brennane, ale Emma, prozkoumávající s klackem, zavolala z rohu. Jacobi, který pokoj je tvůj? Otázka visela ve studeném vzduchu. Jacob se podíval na své brašny. Pak na hřebík trčící ze zdi udělal rozhodnutí, které se zdálo jako zastavení 5letého útěku. Brašny pověsil na hřebík. Neřekl, že zůstane, prostě zůstal. Uběhly 3 týdny, jako voda nacházející nové kanály, pomalu přetvářející krajinu, dokud to, co bylo, se nestalo tím, co je. Jacob opravoval střechu za úsvitu. Zvuk kladiva se rozléhal po prázdné krajině. Sarah věšela prádlo mezi stromy, oblečení se šlehlo ve větru, který už méně voněl zimou. Emma honila 3 slepice, které Jacob nějak získal, její smích naplňoval prostory, které byly příliš dlouho tiché. Budovali si rutinu, která se cítila jako rodina, aniž by kdokoliv řekl to slovo. Jacob učil Emmu vyřezávat, jeho velké ruce vedly její malé. Sarah vařila skutečná jídla. Králičí guláš, sušenky, věci, které vyžadovaly zůstat na jednom místě dostatečně dlouho, aby těsto vykynulo. Nahromadily se malé intimnosti. Sarah opravovala Jacobovu košili, nevědomky vyšívala jeho iniciály. Jacob stavěl houpací křeslo na verandu bez toho, aby byl požádán, ale realita čekala za jejich malým útočištěm. Jacob jel do města pro zásoby a vrátil se s polovinou toho, co potřebovali. Muži se už klíbali. Ženy šeptali dost nahlas, aby slyšel. Šerif, slušný, ale slabý, si ho vzal stranou s varováním. Kalavejové se ptají na tu půdu, šerif řekl, a vaše uspořádání s ní poškozuje pověst. Brennan. Jacobově čelisti se stáhly. Staré násilí se probouzelo pod pečlivou kontrolou. Je štěstí, že žádnou nemám, kterou bych mohl ztratit. Nic z toho neřekl Sarah, když se vrátil, ale ona si přečetla odmítnutí v mezerách mezi tím, co večer přinesl. Konfrontovala ho na verandě, zatímco Emma si hrála uvnitř. Riskujete všechno pro nás, vaše živobytí, vaši, možná to dělám pro sebe, přerušil jí Jacob. Možná už mám dost útěku od všeho, na čem by mohlo záležet. První skutečné přiznání, první trhlina v jeho brnění. Tu noc je pozdní zimní bouře uvěznila uvnitř na 3 dny. Nucená blízkost zrychlila to, co už bylo nevyhnutelné. Mluvili, dokud Emma neusnula mezi nimi. Pak dál mluvili šeptem, sdíleli příběhy, které neměly místo na denním světle. Pohodlná ticha, která znamenala víc než slova. 3. den je Emma vzbudila za úsvitu otázkou, která jim zastavila dech. Jsme teď rodina? Jacob se podíval na Sarah. Sarah se podívala na Emmu. Ani jedna neodpověděla přímo, ale jejich ticho byla také odpověď. Venku bouře minula. Uvnitř dorazilo něco bezejmenného. Duben přišel s ptačím zpěvem a tajícími sněhy, odhalujícími hnědou zemi jako kůži hojící se z omrzlin. Sarah se probudila před úsvitem a zjistila, že Jacob už je venku, klečí v hlíně a sází semena v pečlivých řadách. Pozorovala ji z okna a chápala, co zahrada znamená. Plánoval dál než jen do zítřka. Dny získaly rytmus, který se méně podobal přežití a více životu. Jacob s nečekanou něhou opravil Emmě zlomenou panenku. Vyřezal nové rameno a přišil ho nití z koňských žíní. Emma ho držela jako poklad. Sarah viděla otce, kterým by byl, a bolelo jí to za všechny 3. Minulé ztráty a současné možnosti stejně ostré. Ale emocionální bariéry přetrvávaly navzdory rostoucí intimitě. Jacob některé noci stále spal ve stodole,
když se pocity příliš přiblížily. Sarah se stále lekla, když sáhl kolem ní pro nářadí. Reflexy z opuštění ještě nebyly odnaučené. Tanečili kolem toho, co se mezi nimi budovalo, příliš se báli to pojmenovat. Pak Emma, hrající si poblíž Jacobových brašen, našla medailon. Nevinně ho otevřela a přinesla ho Sarah. Kdo je ta hezká paní? Uvnitř portrét ženy a pramen dětských vlasů. Sarahino srdce se propadlo. Uvědomila si, jak málo skutečně zná muže, do kterého se zamilovala. Jacob se objevil ve dveřích, uviděl medailon v Emčiných rukou, jeho tvář byla bez barvy. Vzal ho, ne hrubě, ale zoufale, a odešel bez slova. Sarah ho našla u potoka, ramena se mu třásla. Pomalu se k němu přiblížila. Nic neřekla. Někdy je ticho jedinou upřímnou odpovědí. Zklamal jsem je, řekl konečně Jacob. Hlas se mu lámal. Nebyl jsem tam, když mě potřebovali. Kdybych tam prostě byl, žal se vylil. 5 let sebemrskačství a samoty. Sarah ho držela, zatímco plakal. Objevila se Emma, objala oba dospělé svými malými pažemi. V tom zlomeném okamžiku se něco uzdravilo. Později Sarah jemně vrátila medailon. Chtěli by, abyste byl šťastný, Jacobe. Zůstat smutný je neúctí. Už nevím, jak být šťastný. Učíte se. Všichni se učíme. Tu noc spal Jacob poprvé uvnitř chaty, v malé vedlejší místnosti, zachovávaje slušnost. Ale pod stejnou střechou přišlo ráno. Emma se probudila a křičela o zahradě. Semena ještě neklíčila, příliš brzy, ale její naděje byla skutečná a nakažlivá. Jacob a Sarah si vyměnili pohled přes snídaňový stůl. Opravdu to děláme venku. První jarní zelené výhonky se objevily na vzdálených svazích jako splněné sliby. Jacob jel do Redemption Springs za jasného dubnového rána, nevěda, že jede do léčky. V chatě Sarah učila Emu písmenka, zatímco venku zpívali ptáci, strašlivý kontrast míru před bouří. Městská rada čekala v obchodě s potravinami. Pastor Hutchins, rancher Callaway a 3 obchodníci, kteří profitovali z udržování ostatních v zoufalství. Obklopili Jacoba jako vlci. Callaway, bohatý a toužící po půdě, hrál svou hru bez jemnosti. Ta půda Pattersonových je po právu moje. Starý dluh. Legální nárok. Máte 7 dní na to, abyste se vystěhoval. Brennan. Jacobova ruka se pohnula k boku. Staré instinkty se probudily. To je lež. Dokážete to? Callaway se usmál jako člověk, který si koupil jediného soudce za 3 kraje. Přijedou železnice. Ta půda teď stojí pořádné peníze. Myslíte si, že můžete skvatovat s vámi a jejím bastardem a nikdo si toho nevšimne? Krev mu hučela v uších. Ale než se mohl pohnout, pastor Hutchins vystoupil s jinou hrozbou. Zajímá nás o blahobyt dítěte. Pane Brennane, svobodná žena a svobodný muž žijící v hříchu. To je důvod k přesunu do řádného křesťanského domova. Sarahina noční můra, zbraněnou. Jakub se vrátil k chatrči, třásl se vzteky a strachem. V zoufalství všechno pověděl Sarah. Nabídl něco, co vyznělo špatně. Vezmi si mě. Jestli budeme manželé, nemůžou to nazývat nevhodným. Dám ti své jméno, udělám to legální, udělám tě v bezpečí. Sarahina tvář schladla. Nebudu charita, Jakube, nebudu tě svazovat závazky. Sarahina tvář schladla. To není, už jsem něčí povinnost byla. Muž, který odešel, řekl, že zůstane z povinnosti. Je to horší, než být opuštěný. Být něčí břemeno, které nenávidí. Já nejsem on. Pak proč navrhuješ? Láska nebo strach? Nikdy se předtím nehádali. Slova bodala hlouběji než záměr. Jakub se rozlítil do stodoly. Sara plakanala v chatrči. Emma se schovala pod stůl. Malý svět se hroutil. O hodinu později dorazil šerif s papíry. 7 dní na vyklizení. Násilí bylo naznačeno, kdyby se bránili. Sarah s třesoucíma se rukama četla výpověď z nájmu. Emma se vynořila ze svého úkrytu. Položila otázku bez dobré odpovědi. Maminko, kam půjdeme? Sarah se podívala na jejich malý život. Závěsy, které sama ušila. Emíny kresby, houpací křeslo, zahrada a začala balit. Venku ve stodole Jakub sedlal koně a uvažoval, jestli jet do města a ukončit to starým způsobem pěstmi, násilím, s mužem, kterým se snažil nebýt. Medailonek se na řetízku pohupoval, když svíral sedlo. Jakub seděl tu noc sám v salonu, před sebou nedotčenou sklenici whisky. Klouby měl bílé kolem sklenice, každý sval napjatý k násilí. Barman, starý známý z jiných měst, jiných potíží, unaveně pozoroval. Plánuješ to pít, nebo to rozbít? Zeptal se barman nakonec. Ještě jsem se nerozhodl. Slyšel jsi o tvé situaci? Callaway je bastarda, ale má zákon koupený. Pak ho možná připomenu, co zákon nepokrývá. Jakubův hlas byl plochý, nebezpečný. Barman se naklonil blíž. To si chceš nechat pamatovat to malou holčičku? Dalšího násilného tuláka? Nebo muže, který zůstal a bojoval správně?
Slova dopadla jako rána. Jakub viděl svůj odraz v zrcadle za barem. Tvrdé oči, napjatá čelist, každý centimetr nebezpečný muž, kterým byl. Muž, který ztratil všechno, co mělo smysl, tím, že byl přesně takový. Vstal, nechal whisky nedotčenou a vyšel do chladného hvězdného světla. Mezitím v chatrči Sara mechanicky balila. Každá věc v tašce pocítila jako kapitulace, vyšívaná košile, plechové hrnky, ze kterých pili kávu, Emíny vyřezávané zvířátka. Emma seděla na podlaze, svírající svou opravenou panenku. Maminko, kam půjdeme? Sára neměla odpověď. Každý směr vypadal jako porážka. Pak Emma vstala, vyšla ven na záhonek, klekla si k němu. Maminko, nemůžeme odejít. Rostliny bez nás zemřou. Sárah se připojila ke své dceři, viděla drobné zelené výhonky, které Jakub zasadil. Rostly, opravdu rostly z úst dětí. Pravda, další útěk by znamenal učit Emu, že důstojnost vyžaduje neustálý ústup, že domov je nemožný, že láska je vždy dočasná. Sárah se rozhodla. Zůstáváme. Ale zlí muži zůstávali s Jakubem nebo bez něj. Zůstáváme. Tohle je náš domov. Jakub se vrátil za úsvitu. Sárah ho přivítala na verandě. Emma spala uvnitř. Podívali se na sebe. Oba se stejným odhodláním. Omlouvám se, začali současně. Zastavili se. Zkusili to znovu. Jakub promluvil první. Navrhl jsem to špatně. Jako bys byl problém k vyřešení místo. Jeho hlas se zlomil. Vezmi si mě. Ne kvůli nim, ne kvůli půdě. Protože tě miluji. Protože jsem unavený z toho, že se bojím. Protože ty a Emma jste moje druhá šance. Sarah, jestli mě budeš mít. Slzy jí stékaly po tváři. Miluji tě taky, ty tvrdohlavý blázne. Ano, ale Jakube, budou bojovat tvrději. Ať bojují. Vzal její ruce. Už nejsme sami. Rodiny stojí spolu. Políbili se, když slunce vyšlo nad vzdálenými horami. Fajnen. Emma se objevila ve dveřích, viděla je a hlasitě jásala, dost hlasitě, aby probudila ptáky. Rozhodnutí bylo učiněno. Budou bojovat legálně, společensky a v případě potřeby i fyzicky, ale společně. Jakub měl ještě jednu kartu. V neděli ráno Jakub jel před úsvitem do okresního města, našel adresu, kterou nosil v kapse 5 let, Petersonova vdova, matka jeho válečného druha, otevřela dveře a okamžitě ho poznala. Jakube Brennané, myslela jsem, že jsi mrtvý. Dost blízko, mladá paní, ale potřebuji vaši pomoc. Vyslechla jeho příběh, pak zmizela ve svém domě. Vrátila se s dokumentem. Legitimní převod vlastnictví na Petersonovu zemi. Datováno 6 měsíců před smrtí jejího syna, Jakubovo jméno, na počest životního dluhu. Tomas by to chtěl pro vás. Říkal, že jste mu zachránil život u Šiloh. Vložila mu papír do rukou. Udělejte tam něco dobrého. Můj chlapec by si to přál. Jakub se vrátil do Redemption Springs s legální pravdou v brašně. V chatrči Sárah oblékla Emu do svého nejčistšího oblečení. Učinili rozhodnutí, které se cítilo jako chůze do ohně. Zúčastní se nedělní bohoslužby společně veřejně. Šli po hlavní ulici. Emma držela obě jejich ruce. Okna se zavírala, když procházeli. Někteří lidé zírali, jiní se odvraceli, ale oni nepřestávali kráčet do kostela. Sedli si do zadní lavice. Sbor bzučel jako vyrušení sršni. Pastor Hutchins začal svou kázání přímo na ně s téměř skrytou výčitkou o hříchu a zkaženosti. Uprostřed micmon barman vstal. Pak učitelka, žena kováře, tucet dalších tichých disidentů, unavených z odsuzování maskovaného za spravedlnost. Barman promluvil jasně. Pastore, s úctou, jsme to my? Lidé, kteří odvracejí děti, kteří trestají ženu za to, že byla opuštěná, kteří vyhrožují muži za projev laskavosti. Šumění souhlasu se rozléhalo sborem. Kalavej vybuchl. Tohle je o zákoně. Brennan nemá žádný nárok. Jakub klidně vstal, vytáhl listinu. Teď mám. Legální a svědecké. Patterson mi to odkázal za záchranu života ve válce. Podíval se na Kalavaje bez mrknutí. Chceš tuto zemi? Budeš mě muset zabít. A každého, kdo za mnou stojí. Jeho ruka se nedotkla zbraně. Nepotřeboval. Jiní stáli vedle Jakuba. Nejen disidenti, ale měšťané unavení Kalavajovým šikanováním. Šerif posílený učinil svou volbu. Listiny jsou legitimní, Kalavej. Tvé nároky jsou zamítnuty. Znovu jsi tuto rodinu ohrozil. Zatknu tě. Kalavaj rozzuřeně odešel. Poražen. Pastor zakoktal. Ztratil kontrolu. Lidé neobjímali Sara, když odcházeli, ale několik jich s respektem kývlo. Nebylo to přijetí, ale byl to začátek něčeho lepšího. O 6 týdnů později, v polovině května, se chatrč proměnila, závěsy se vlnily v teplém vánku. Emíny kresby pokrývaly jednu zeď, nářadí bylo uspořádané a houpací křeslo stálo na verandě, jako by tam bylo vždy.
Na Sarahinu žádost přijel cestující kazatel, ne městský pastor, jiný muž, který 30 let oddával páry na hranici a neptal se na nic víc než: milujete se? Stáli v malé chatrči. Emma mezi nimi. Kazatel pronesl prostá slova o závazku a rodině a o tom, že se denně vybírají. Jakub položil na prst Sára prsten, který sám vykoval. Hrubá práce, ale vyrobená jeho rukama. Sára Brennan měla znovu jméno. Tentokrát dobrovolně Emma rozházela divoké květiny, které ten den ráno natrhala, a prohlásila je za ozdobu. Jedli králičí guláš se zeleninou z Jakubovy zahrady, své první jídlo jako legálně uznaná rodina. Ten večer seděli na verandě v pohodlném tichu. Emma si hrála s panenkou u jejich nohou. Druh ticha, který znamenal domov. Emma náhle ukázala. Podívej, tati, další husy se vracejí. Nazvala ho tátou přirozeně teď. Titul získaný každodenní přítomností. Jakub se usmál. Všechno se vrací, malá, když dostane správný domov. Sara pochopila dvojí význam. Mluvil o sobě, o ní, o všech zlomených věcech, které se uzdraví, když jim je dáno bezpečí. Naklonila se k němu na rameno. Objímal ji. Emma se jí posadila do klína. Slunce zapadalo za vzdálenými horami a malovalo všechno zlatě. Zahrada vzkvétala. Kuřata klopala na dvoře. Z jejich komína stoupal kouř. Signál pokračujícího života. Měli jména. Měli půdu. Měli jeden druhého. Sara se podívala na Jakuba, pak na jejich dceru, pak na domov, který postavili z ničeho jiného než z odhodlání a lásky. Zvládli jsme to. Zvládli jsme, řekl Jakub tiše. Opravdu jsme to zvládli? Zeptala se Emma, ospalá v matčině náručí. Znovu položila otázku, potřebující ujištění, které děti vždy potřebují. A zůstaneme navždy? Že ano? Jakub a Sarah odpověděli společně, jejich hlasy zněly jako harmonie. Navždy. Země, kdysi chladná a prázdná, rozkvetla. Zima skončila. Na pobyt přišlo jaro. A 3 lidé, kteří byli ztraceni, se našli a nazvali to domovem. Konec. Děkuji vám, že jste poslouchali až do konce tohoto videa. Opravdu si vážím každého okamžiku, který jste zde se mnou strávili. V tuto chvíli směřujeme k dosažení prvního milníku. 1000 odběratelů. Pokud se vás mé příběhy alespoň trochu dotkly, prosím podpořte mě kliknutím na tlačítko odebírat, subscribe. Každý váš odběr je pro mě obrovskou motivací pokračovat v psaní a přinášet další hodnotné příběhy. Uvidíme se v příštím videu.